Pro studium na této škole jsem se rozhodla již před 3 roky. Letos skončím už druhý studijní program, a sice Master of Science. A v roce 2020 jsem dělala studijní program MBA. Takže to je důvod, proč jsem si vybrala zvláště tuto školu, nebo hlavně tuto školu, protože mě zaujalo už studium před 3 roky v rámci MBA programu. Jako největší přínos studia pro mě byl, vzhledem k tomu, že jsem zaměstnaná a dojíždím poměrně zdaleka, tak byla velká variabilita výukových dnů, což bylo velice přínosné. Lektorský tým, myslím si, že je velmi kvalitní. Jsou to profíci na svém místě. A určitě to dokládá i to, že jsem si zvolila druhý studijní program. Časová náročnost, co se týká přednášek, tak víkendy jsem zvládala vcelku dobře, ale vzhledem k mému poměrně velkému pracovnímu vytížení, někdy seminární práce mi daly více času a závěrečná samozřejmě, ale nechá se to zvládnout.